Takže všichni vítám vás u nového videa a nový video je teda druhý mega unboxing číslo teda 2. A dneska si ukážeme ten největší set. Minule jsme si ukázali ten myčák a ten set pro hříbě. A dnešní teda je to teda největší unboxing a moc se na něj těším. A nesmím to tolik protahovat, protože tam mám už hodně málo místa a jdeme teda na to. První, co tady mám po ruce, jsou tyhle ty ohrady. Já je spojím a jsou tam teda 4 kusy. Už to mám teda spojený a jdeme na další. Je to teda tato uzda, malinká, černá a asi už poznáte, kdo to je, ale zatím ne, asi nevím. A pověsím si ji sem a jdeme na další. Další je toto sedlo malinký a už víte, takže nevím, jestli vám to mám říkat, ten, kdo neví, tak třeba to. Ale zatím vám to nebudu říkat, ale ten, kdo ví, tak to nepište. Třeba, nevím, je to jedno. Další se teda přesuneme na ty drobnůstky, takže jako první. Je tady tato božská průhledná sůl a moc se mi líbí, protože taková naruživila a je úplně boží. Další jsou tady tyto bandáže, červené, nebo kamaše spíš, šlachovky. A jsou taky boží. Se dám asi tady nahoru, tak. Další, a to se mi moc líbí, je tady, počkejte, mě to nejde vyndat, tento žlab s jablíčkama zelenýma, takže ten se mi moc líbí, je super. A další, teda už se přesouváme na ty větší věci a to je jenom to. A začnu asi touhle a to je teda tato malá pony jeskyně a už jsem pro ní vymyslela jméno, bude to Natálka. Omlouvám se. Bude to teda Natálka a sice se jí hejbou ty ruce, ale já nechci, aby si ji utrhli hned. Má to takhle a bude to teda Natálka. Jo a stojí, to je super. Takže Natálka nebo Natali a holky budou říkat Náťa nebo Natka. A přesouváme se teda na další. A já vyndám to menší a to je teda takové to roztomilé malinké hříbátko a Natálka je skoro malá, jako to hříbě, takže super. A to nevím, jak se bude jmenovat, ještě jsem fakt nevymýšlela jména. A to teda pony, malinký poník, hříbátko. A teď se přesuneme teda na toho velkého poníka. A je fakt nádherný, má úplně nádherný zbarvení a je to teda tento poník velký a bude ho teda Natálka ho bude teda vlastnit. A je fakt boží. Já vůbec prostě to je úplně boží. A teďkon vám to teda ukážu. Takže mám to teda, už jsem to nějak poskládala. A tohle to se mi fakt moc líbí. Sice furt nemám jména, ale tohle je teda Natka a je to fakt krásný. A jména vám asi řeknu, když bude jako příští video, tak vám řeknu ty jména, takže je to překrásný a já se s vámi teda u tohohle mega unboxingu loučím a ahoj!